Mačka obrubá. Musí pekař komplet na 8 000 koláčů, 800 kg mouky, 600 kg cukru, 6 000 vajec, 60 kg, 2300 kg, tvarohu 500 kg. Pečou už přes 20 let. Zdobí se takzvaným merhováním na tvarohový základ. Zkušené merhovačky zvládnou koláč nazdobit za 15 až 20 vteřin a sáčky s pohyblem. Tohle do popelnice, ať půjdeš. Jo. Tohle to taky do popelnice, oboje dvoje. Já to vyhodím, já jdu do popelnice. Hej, nech to tady, ať jdu pohlídat. Nepočkej. Nech to tady, tohle do popelnice a tohle. Odchod. Nevylej mi to, chovej se jako bělo. A legálně zvalbuje už několik let. Obří portret známého černého rebelátora po centru města objídal krátce po jeho úmrtí. Michal Dvořák tak chtěl vzdát čest rockerovi, který je mu blízký hudbou i životním osudem. Nějak mi napadlo, že prostě ten Ozzy tady musí být, jo. Nějak se to prostě vždycky přijde jako během jednoho dne nebo večera, já to prostě pak nejde udělat. Já myslím, že to bylo hotové. No vůbec jsem nečekal, že to bude takovou odezvu. Výrazně v tomto případě pomohly sociální sítě. Netajemně propracovanou malbu na původně oklískané zdi na Krokově ulici si totiž začali lidé ve velkém fotit a sdílet. A několik takových obdivovaných během našeho natáčení. Se to líbí, prostě to živí tady a je to skvělá vzpomínka na Ozzyho. Jo, dobrý, tak chtěli jsme to vidět. Líbí se nám to, určitě. Odbočili jsme na trase do Brna a zvlášť budou. Mně se nelíbí tohleto. Tohle by se mě líbilo. Kdyby ta zud byla rovná, pěkná, je to krásné, to se mi líbí. Ozzy není zdaleka první Michalova práce. Hned vedle na stejné zdi můžete vidět například kapelu Beatles. Když jsem sem přijel z Hradiště, jsem bydlel nějaký 3 roky, tak jsem tady udělal Karla Gota, prostě. A za návštěvu stojí i asi 40 metrů dlouhá